Jesenické návraty se vám snaží ukázat zajímavá turistická místa. Ne všechna se nachází v přírodě. Dnes se na jedno takové místo, které rozhodně doporučujeme navštívit, společně podíváme. Pojďme navštívit Válečné muzeum v České Vsi. Vítáme vás ve Válečném muzeu obce Česká Ves, které bylo slavnostně otevřeno v květnu loňského roku. Válečné muzeum se dříve nacházelo v nevyhovujících prostorách. Díky přístupu obce jsme se přestěhovali do nově zrekonstruovaných prostor bývalé hasičské zbrojnice. Pojďme se podívat na jednotlivé expozice. Nacházíme se v místnosti, kde je několik válečných expozic. Jako první vám představím první světovou válku. Máme zde příběh Jaroslava Štěpána, který se narodil roku 1898, na který nás upozornili občané žijící v České Vsi, když nalezli na půdě tady ten pamětní list legií. Na základě pátrání v archivu jsem zjistil, že tady ten vojín sloužil v rakousko-uherské armádě, později byl zajat u Zborova a díky dalšímu vlastně pátrání jsem zjistil, že v legiích byl i jeho bratr Gustav a také jeho otec František a všichni tři bojovali v Československé legii v Rusku. Asi nejzajímavější předmět, který máme půjčený ze Vorníku, tak jsou tyhle ty kapesní hodinky, které zachránily život jednoho vojáka. Je zde i ta střela. Tady máme střípky vlastně z italské fronty, je zde střepina, šrapnel, nábojnice, rakouský ešálek 1914, a je zde také skutečný vlčí mák z flanderských bojišť z Velké války. Na mapě můžeme vidět letecké události v oblasti Jesenických hor, kterou zpracoval kolega Petr Sikora z České Vsi. V této části letecké expozice máme fragmenty z 12 havarovaných strojů. Podrobnosti se návštěvníci dozví na připraveném panelu. V České Vsi havaroval Henkel 111, bylo to 24. listopadu 1942 na Černé hoře. Máme zde expozici věnovanou československému předválečnému opevnění. Návštěvníci se dozví, jak takové řopíky vypadaly. Tady vidíme ustrojení vojáka z první republiky. A postupně přecházíme k těžkému opevnění, k pěchotnímu srubu RS-71 Vysoká. Návštěvníci se dozví informace o parašutistech, něco málo o mobilizaci a také o finanční stráži, celní správě a stráži obrany státu na Jesenicku. Jedinou přímou obětí osvobozování na Jesenicku byl kapitán Fedorčenko, který byl zastřelený v poslední den války 8. května 1945 v Jeseníku. V roce 1965 mu byla odhalena socha
A v roce 1990 nebo 1991 byla tato socha odstraněna a poté tři desítky let ležela v jesenických skladech, než se před dvěma lety dostala k nám do Lutzna. Součástí muzea je i spolupráce s jinými muzeí. Tady třeba vystavujeme expozici zapůjčenou z památníku Lidice. Teď se podíváme do dalšího patra, kde si prohlídneme další dvě expozice. Nacházíme se v expozici zajateckých táborů a na téhle mapě můžeme vidět okres Jeseník. V každém městě, v každé vesnici bylo nějaké pracovní komando. Jesenickém prošlo na 6 000 válečných zajaců a 4 000 nuceně nasazených dělníků. Jak vidíte na mapě, zajaci přicházeli z Kanady, z Nového Zélandu, Austrálie, Sovětského svazu, Francie, ostrovu. Takže zajaci přicházeli z celého světa. V této vitríně máme exponáty, které jsou zapůjčeny z vlastivědného muzea Jesenická. Pro mě asi nejcennější exponát je tahle ta medaile. Je to německá medaile zimní bitvy na východě 1941 a 42. Je to takzvaná medaile zmrzlého masa. Máme zde i Maxim, který byl vyrobený v roce 1944 a máme ho zapůjčený od pana Žernička z České Vsi. Tady vidíme ústroj vojáka Wehrmachtu a byli to muži, kteří hlídali zdejší zajatce. V okrese Jeseník se také nachází tři lesní hřbitovy. V Domašově na Borku, v Rudohoří a také na Rejvízu. V jesenických zajateckých táborech byli také Australané a Novozelanďané. Prokazatelně zde byli také tři Maoři. Jeden z nich byl v Lipové, další v Adolfovicích a třetí v Vápené. V roce 2019 Českou ves navštívil i syn válečného zajatce z Nového Zélandu Horace Woodse. Byl jsem potěšen, že mi na památku zde zanechal i dopis, který posílal ze Soupikovic domů. Milý Ádo, tak jsem opět na cestách, chlapče. Rád poznávám nová místa, i když teď jsme já a Ian v pracovním táboře. Je nás tu kolem 45 docela dobrých chlapů. Dneska odpoledne jsme tu hráli fotbal. Včera nám napadl první sníh, ale dnes vyšlo slunce a většina ho roztála. Zatím ahoj a hodně lásky. Myslím na tebe, Horý. V červnu letošního roku nám spolu s Pavlem Macháčkem vyšla kniha Váleční zajatci na Jesenicku v letech 1939 až 1945. Zajímavostí je, že Horace Woodse si psal v Soupikovicích deník, který naleznete také v této knize. Prvotním impulzem pro vytvoření této válečné expozice byl příběh neznámého sovětského zajatce, který zemřel v řetězárně. Zde vidíme původní desky ze hřbitova v Rudohoří. Tohle je jediný exemplář z původního hřbitova ve výšce u Jevíčka. Tam zemřelo 143 sovětských zajatců při stavbě dálnice Proclav-Vídeň. Tady máme 200 gramů tmavého chleba. Tohle to měli sovětští váleční zajatci na celý den, k tomu tu třeba polívka z řepy anebo ze snílých brambor. Nacházíme se v expozici, která je věnovaná novodobým válečným veteránům ze zahraničních misí. Konkrétně 30 mladým mužům
a ženě, kteří se z těchto misí už nikdy nevrátili. Míša Tichá je poslední, která v této zahraniční misi zemřela. Stalo se tak na Sinaji před 2,5 lety při havárii vrtulníku. Míša Tichá se narodila v Šumperku a spolu se sestrou, když byli děti, jezdili do České Vsi na jediný krytý bazén v okrese Šumperk. Tahle ta část je věnovaná vlastně všem, kteří působili v Afghánistánu a také všem, kteří tam v Afghánistánu zahynuli. Jedním z nich byl i Tomáš Procházka, psovod, který byl zastřelený po útoku vojáka v afgánské uniformě na základně Šindand. Máme zde uniformu Jaroslava Liskovana, účastníka několika zahraničních misí, pro kterého se stala osudnou ta poslední v Afghánistánu. Při útoku sebevraženého atentátníka zemřeli 4 kluci. Na místě Jaroslav se dostal ještě do pražské nemocnice, kde umírá o pár dnů později. Pro českou armádu to byl jeden z nejhorších dnů. Z memoriální části jsme se postupně přesunuli do další expozice, která vlastně ukazuje různé momenty z těchto zahraničních misí a jsou tady exponáty, které už nám dovezli sami účastníci těchto misí. Muzeum navštěvují vojáci aktivní služby, kteří nám zde nechávají exponáty ze svých zahraničních misí. Například z bývalé Jugoslávie nebo z Afghánistánu. V muzeu máme příběhy těžce zraněných Regiho Šamse, Jaroslava Mevalda a Lukáše Hirky. V Afghánistánu byl při raketovém útoku těžce zraněn český voják Lukáš Hirka. Díky obrovské pomoci rodiny se Lukáš z tohoto těžkého zranění dostal a stal se vzorem pro všechny ostatní. Já bych vás jménem obce rád pozval do Válečného muzea obce Česká Ves. Je to velmi zajímavé místo, hlavně v tom, že se zde uzavírají příběhy válečných zajatců, kteří zde buď zahynuli za druhé světové války, anebo mnozí z nich měli bezejmenné hroby, leckdy rodiny nevěděli celé jejich příběhy nebo hlavně konec jejich života. A toto místo má ukazovat lidem nesmyslnost válek, proto se část expozice zaměřuje i na novodobé mise válečné po světě, aby se demonstrovalo to, že pořád se ty války opakují a ukazovalo se na jejich nesmyslnost. Je to místo, které navštěvují i zahraniční turisté, protože zajatci byli ze všech států Evropy i z celého světa. A samozřejmě je to významné místo i pro Olomoucký kraj a pro Polsko, protože jsme v česko-polském pohraničí. A já osobně si velmi vážím spolupráce s jesenickými návraty, jejich jménem vás do našeho muzea také zvu. Jestli vás zajímá válečná historie, rádi vás v muzeu přivítáme. Veškeré informace najdete na našich webových stránkách.